Čau párci, já vás vítám u nového videa. Dnešní video bude o tomhle nádherném autě. Jde o R-kovou verzi T-Roku 300 koní s Akrapovičem a o tom bude dnešní video. Hnedka teda na začátek videa bych chtěl poděkovat Volkswagenu, že mi půjčili tadyhle to skvělý auto, že jsem si to mohl vyzkoušet. Protože já jsem si nebyl jistý, co od toho čekat, jestli z toho budu zklamaný nebo nadšený. Přece je to R, který se váže jako ke Golfu spíš. A hrozně mě to zajímalo, jak se to bude chovat na té silnici. Je to přece jenom vyšší, ale k tomu se dostanu dál. Ještě jsem vám chtěl říct, že nečekejte ode mě nějakou velkou recenzi profesionální, o to tady jsou jiný kanály a spíš to berte teda jako názor člověka nadšence do aut a který prostě má rád Volkswageny. A jsem moc rád, že jsem si tohle z toho mohl vyzkoušet, jezdím v tom přes týden už a mohl jsem si na to tak nějak aspoň vytvořit nějaký názor, protože mě to opravdu zajímalo, jak se tohle z toho bude chovat na silnici. Jde teda o 2 litr TSI v tomhle autě, má to 300 koní, 221 kW. Má to automatickou 7-stupňovou převodovku DSG, pohon vše 4-kol. U té převodovky můžete řadit i pod volantem samozřejmě, takže si přijdete jako Hamilton, jezdec Formule 1, že jo? To k tomu taky patří. A co tomu teda dodává ten racovej jako nádech, tak je ten případkový vejfuk Akrapovič. Vůbec jako chtěl bych říct, že nechápu, kdo si koupí R-ko. A nepřiplatí si tam ten Akrapovič. Ať už jde o Golfa nebo o T-Roka, protože ten zvuk z toho je naprosto geniál. Jak to krásně práská a decentně. Opravdu jako dobrý zvuk z toho jde. V té vizuální části si můžete všimnout, že se to jako auto nafouklo. Je předělaný ten přední nárazník, ten je daleko větší. Jsou tady velký nasávače na vzduch, protože ten motor prostě potřebuje dejchat, že jo. Tady je předělaná celá ta část toho nárazníku, tady většinou bývá u klasického T-Roku to denní svícení, to se přesunulo sem. Tady jsou opticky zvětšený ty nasávače a tady jde vlastně vzduch z obou stran k těm kolerům. Potom si můžeme všimnout i příplatkových 19-palcových kol v tomhle případě a ty se mi teda moc líbějí. Sám bych si je teda dokázal představit na svém autě. Tady na zadní části toho auta si můžeme všimnout přepracovanýho taky nárazníku. Má tady falešný výdech. Je to víc takový nařáchlý zase. Čemuž jako přispívá i ten difuzor zadní. A ty 4 koncovky od Akrapoviče. To je prostě jako úplně super a vypadá to opravdu na straně to auto na té silnici. Potom T-Roc R samozřejmě má prodloužení té střížky větší a vypadá to jako velice dobře. Co mě teda ještě baví, tak z boku tadyhle ta chromová linka, protože to krásně vykresluje tu siluetu toho auta. A za mě teda mi to trošičku připomíná už ty tvary Golfu 8, protože tady jsou ty bostrý, že jo, ty světla, ale není se čemu divit, protože je to samozřejmě příbuzný Golfu, že jo. Ten kufr není jako obrovský, jo. Já jsem si myslel, že to bude mít větší kufr, ale nemá. Nevím, jestli tam teda dostanete kočárek, ale samozřejmě elektronický zavírání kufru nesmí chybět. A co jsem ještě teda zapomněl zmínit, teď jsem si vzpomněl, že je to jenom o 20 kg těžší než Golf R. To mě teda překvapilo. A ta technika je jako použitá stejná, co v Golfu R. Tu vlastně přenesli jenom tady do toho, a je to osvědčení, nedivím se tomu vůbec a funguje to jako fakt, jako bravůrně. V interiéru teda musím říct, že mě to trošku zklamlo, protože když jsem si do toho poprvé sednul, tak jsem si nepřišel ani, že si sedám jako do nějakého R-ka. To nebudu lhát, protože všude tady jsou tvrdý plasty. Je tady modrý dekor, dobrý, to k R-ku patří, nicméně
ten dekor nepokračuje ani na zadní dveře, tam je to jenom celý plastový a je to velká škoda. Nechám, proč to tak udělali, jestli šetřili, nebo já nevím, je to velká škoda. Nicméně, když před sebou vidíte ten volant, ten digitální kokpit, který si můžete upravovat podle sebe, tak jako změníte názor, ten volant je opravdu jako hodně dobrý, hodně dobře se drží a hlavně dobře vypadá, mně se to hrozně líbí. A nebyl jsem zastánce těch digitálních jako budíků, nicméně teď jsem si na to úplně zvyk a je opravdu super, jak se to můžete přepínat, upravíte si to k obrazu svýmu a třeba když si zapnete navigaci, tak si to můžete hezky otevřít na celý ten displej. Vidíte tady samozřejmě dole rychloměr, vidíte, co máte zařazeno a nemusíte uhejbat takhle doprava na tu obrazovku, což mi přijde jako fajn v rámci bezpečnosti, protože to máte před sebou a jenom se kouknete takhle, takže je minimální jako doba, kterou strávíte tady dole. Samozřejmě si tam nesmíte pouštět filmy, že jo? Protože si myslím, že to určitě bude za pár let jako nahackovat, možná už to jde teď, to nevím. Ale začalo mě to opravdu bavit, ta digitalizace tadyhle v tom směru. Teďko teda tady mám zapnutý ekonomický režim, jedem na šestku, pomalu, lážo, plážo, nicméně mám ho tam poprvý. Já jsem používal Full Trace, anebo Individual, abych si to nastavil podle sebe, to auto. Je jich tady teda celkem 5 těch modů, máme tady ekonomický, komfortní, normál, race a ten individual. Takže si to můžete individualizovat podle sebe, jsem se do toho zamotal trošku. V tomhle tom režimu můžu teda říct, že opravdu ta převodovka řadí vyšší stupně kvůli úspoře paliva, že jo. To auto je celý takový měkčí, i to řízení, není to tuhý jako v tom race modu a samozřejmě neslyšíte tolik ten vejfuk toho Akrapoviče, protože má zavřenou klapku, aby to prostě byla ekonomická jízda a nelákalo vás to na to dbat. Tomu komfortnímu režimu a normálnímu režimu se asi nebudeme úplně věnovat. Spíš nás zajímá asi ten race a individuál, myslím si, že spíš i ten race, než ten individuál. Ten individuál jsem používal na to, že třeba když jsem jezdil po městě, tak jsem nechtěl úplně, aby to bylo tvrdý zase, tak jsem si nastavil jenom ty adaptivní tlumiče na komfortní režim a klapku jsem si nechal otevřenou, prostě, aby to do toho práskalo, protože ten Akrapovič opravdu má super zvuk, jak to do toho řachá, ukážem si to, je to paráda. Teď si tady můžu teda zvolit ten jízdní režim race, změní se to nastavení, je to hlubší zvuk a je to krásně, je to hlubší. Když si tam dáte ten launch control, tak já jsem to poprvé vůbec nečekal, jako co to udělá, jak je to ta čtyřkolka, tak vás to zarazí úplně, můžeme si to samozřejmě vyzkoušet. Krásně to do toho práská, tyjo, je to fakt boží. Co stojí za zmínku, tak jsou určitě brzdy, protože ty budete jako potřebovat při takovémhle výkonu. To si myslím, že je dost důležitá věc. A ty fungují velice dobře, jsou jako hodně agresivní. Tak jo, takže launch control. Je to jak samopal prostě. Já schválně nechám po otevřeným okna, abyste slyšeli to prásknutí. Říct, že s tím autem jsem si jistý, ale na druhou stranu z toho jde hrozně velký respekt, protože ta síla je fakt neskutečná. Na jednu stranu lituju, že moje GTIčku nemám automat. To DSGčko je prostě dobrý, ty DSG farts, to je jako super. Neskutečně.
je to fakt brutální a vykouzí vám to úsměv na tváři s tím Akrapovičem, protože ten má fakt jako super zvuk, super zvuk. Teda upřímně nechápu jako ten, kdo už si volí třeba Golfa nebo i tohleto v Airku, tak jak si to může zvolit bez toho Akrapoviče. Tam zase v té ceně už to si myslím jako není tak jako rozdíl. Stojí to tuším ten případek nějakých 96 tisíc. Půjdu, když si to porovná, že potom stejně tak či tak, byste si na to kupovali nějaký aftermarket Wayfu, tak prostě tady už to máte rovnou s tou klapkou, ovládá se to celý a můžete si s tím hrát a má to fakt jako dobrý zvuk. Opravdu to auto můžu říct, že mě nadchlo tím, jak se v tom jezdí. Ten podvozek, výkon, to je ten trend jako obrovský těch crossoverů a troufám si říct, že tohle z toho bude jako dobrý. Ta pořizovací cena je teda konkrétně tohohle z toho modelu nějaký 1 300 000, když jsem si to tam dával do té konfigurace, ale je to zase levnější jako Golf R. Samozřejmě Golf R si myslím, že vždycky bude mít jako větší cenu než tohle z toho. Když se podívám třeba na nějaký široká R-kový, tak prostě to není takový jako prostě Golf. Golf vždycky bude mít cenu v těch edicích takovýchhle, protože je to kultovní auto už. A jako ale to ovládání, ten podvozek toho auta, jako nejedu teda kudlu, jo, ale fakt mě to nadchnulo. Co se týká motoru, podvozku, tak je to úplně geniální. Nebojím se to říct, je to fakt geniální auto. Ta převodovka občas, jak je v tom automatickém režimu, neřadíte si sami pádlama, tak vám prostě nevidí do hlavy. Jo. Takže se stalo, že občas udělá úplně něco, co od ní nečekáte. A od toho tady jsou ty pádla, takže si to můžete řídit sami. Takže závěrem bych asi řekl, že je to super auto a opravdu mě to jako překvapilo, protože jsem to od toho nečekal. Takže jsme se dostali teda na konec videa. Závěrem bych teda chtěl říct, že to auto mě neskutečně nadchnulo. A co se týká toho designu, tak hlavně teda po té technické stránce, protože to už je osvědčená jako technika z toho Golfu R. Opravdu to funguje skvěle. Tady jste teda o něco vejš, o trošku. Opravdu žádný nakláněný, brutální nebo něco takovýhle. Fakt musím říct, že odvedli jako super práci v tom, jak se s tím dá jezdit. Můžete s tím jet fakt jako pilu. A i místama jsem se fakt toho bál a měl jsem z toho respekt, protože furt to jede neskutečně to auto. 300 koní je 300 koní, plus ještě si nedovedu představit, když to někdo naladí jako softwarově ještě navíc jako, tak to musí být jako neskutečný jako peklo. Jediný, co mě na tom autě trošičku zklamalo, tak opravdu byl ten interiér, ten je takovej nemastný, neslaný na mě, až teda na ten volant, ten je jako super. Ale ty tvrdý plasty všude, nedodělaný vlastně ten dekor v té zadní části. Potom třeba ještě jako mohli si dát aspoň záležet teda na tom, že mohli tady dát aspoň tu plynovou spěru, kapoty. Jsou to takové maličkosti, ale prostě nadšence do aut tadyhle to jako si myslím zklame. A mohli tam aspoň fakt opravdu vyšít něco, mohli aspoň prošít ty pásy nějak barevně, třeba modře nebo šedě, aby to spolu samozřejmě ladilo. Na řadičku aspoň dát třeba to R-ko, nejenom 4Motion, ale prostě jsou to takovýhle maličkosti jinak a toto trošičku kazí dojem toho auta jako celku pro mě, ale opravdu, jestli se chcete svíst, chcete auto, aby to fungovalo jako dobře, motoricky a šla z toho síla, tak tohleto je jako dobrý, je to fakt dobrý. Opravdu mě to překvapilo a byl jsem z toho nadšenej. Designově je to nádherný, tadyhle ty linky vlastně tady na té kapotě, to mě hrozně baví a je to takový fakt nařáchlý to auto, to mě na tom baví. Dokázal bych si představit to mít jako daily auto, protože bych nemusel řešit kam zajedu, kam nezajedu, jako to mám u všech aut a splňuje to i to, že když chcete předjet, tak předjedete úplně bez problému, jako samozřejmě pokud se nebudete honit s nějakým Lamborghini nebo takhle. Ale na běžný provoz jako neskutečně dobrý. Samozřejmě, co jsem zapomněl, tak
průměrná spotřeba, to vás bude určitě zajímat, že jo. Já jsem s tím teda jezdil, jak už jsem říkal, měl jsem to v tom race modu nebo v tom individuálu, furt jsem si s tím práskal a jezdil jsem za nějakých průměrů 13,4 litru tam je. Takže myslím si, že v nějakém tom eco modu se dostanete po 10 litrů na nějakou dálku, nicméně po městě furt ty motory jsou stejný, takže si myslím nějakých 10 litrů, 11 bude tak jako normální. Prostě nejde k sobě, a aby to mělo obrovský výkon a nic to nežralo, to prostě tak nejde. Je to furt levnější jak R-kovej Golf, ale pro nadšence do aut si myslím, že bude zajímavější ten Golf. Takže tohle by bylo všechno pro tohle video, sledujte mě na Instagramu, sledujte Volkswagen Česká republika a třeba příště budeme mít půjčený další auto. A dejte mi dolů do komentářů vědět, jaký na to máte názor vy, jestli se vám to líbí nebo ne. Mějte se hezky, ahoj.